Zmrzla. Čiže to bude lepší bez toho, jo? Mhm. To bude lepší takhle, že aspoň pojedeš po tom sněhu. Ahoj. Čau, takže my vás vítáme u dnešního videa, kde jsme se rozhodli pojezdit ve sněhu a jak se můžete podívat za náma, ho je velice hodně. Omlouvám se, že tohle to dohrávám z postprodukce do mikrofonu, ale bohužel já jsem si nenatočil úvod, jenom Michal, takže to takhle nějak nahraju do toho, jak mluví Michal. Představte si, že to jsem já, třeba v pozadí, že tam mluvím, Michal jenom tak jako otevírá pusu a nasněžuju nám krásných třeba 30 cm sněhu, tady za náma je drop, jo, věříme, že to nějak půjde skočit. Na to půjdu jako první, dívejte video, dejte odběr, jsme tady zase s Michalem po dlouhé době, takže hypujte to a budeme radit za hezké komentáře. Už to mohlo stačit. Otočíme kolo. A sednu na něj. Let's go. Kámo, tak to neskočím ani za hlavu. Tohle bude moje smrt, ty vole. Moje holeň do píči. Moje holeň. Moje holeň do píči. Tak to bolelo. Holeň dobrá? No? To vypadá zajímavě. Takže hele, skočil jsem to a vždy je teď na řadě. Já. Si to ty. Já jsem rád, že já jsem to první docela, protože když by mám trochu strach, co se stane. Jako už jsem mu to trochu ujel a samozřejmě, že nemám batoh, ty vole, protože ještě bych, hele, už jde. Takže na to. Co? Nebrzdí, my tež ne. Jede. Dělej! Jo! Ty vole, padám. Jsou to líbí jak já, to mi nelíbí. Prostě si je líbí jak já. No pomalej. Je pravda, ty jsi aspoň věděl, co máš dělat. Není fér. Tak ti zavedím tu integrálku. Je v ní teploučko. Jo, to máš fajn, no. Ale jak kámo jsem jel parkem, tak to jak mám tu díru, tak mi foukal přímo tak, no, úplně mi mrzla pusa. Právě se jdete podívat, jak to tady úplně nejvíc ve stylu projedu sněhem, takže užívejte. To dobrá mašinka. To dobrá mašinka. Nice. Bylo pěkné. Tam jaký je stav? Stav je takový, že mám plno sněhu v botách. Moje rukavice už mi mochnou. A moje GoPro se kvůli 5 minutám záznamu už by bylo 20%. Nice, ale ještě pořád točíš, tak to je v pohodě. Ještě mám jedno. Jo. Jednu baterku. Musím mít ještě jedno GoPro. Už mi úplně zima. Mrznu. Nebo ještě nemrznu, ale začínají mít mrznout palcenou hlavně Michal, jak se tam drápe nahoru. Má výhodu, že jsem to vyšlapal, ještě jsem to i vyjel, takže mám úplně cestičku širokou. A jsem zvědav, co jako moc dneska pojízdíme, protože tyjo, fakt nevím. No nic, jdem si podívat, jak to sjede. Dobrý. Jaké máš pocity? Bych chtěl pročíst svách, no. Jako jo. Jdem na ten sadrák, jdeme takový svách fajný. Jdem na sadrak? Je. Kámo, nebo k řece, že jo, to set. Dolů, v parku. Co? K řece, jak máš A jo, svatbu. ty vole, no a Co? to je dost dlouhé. Jako skončíme ve vodě. Jo. Ne, to moc dlouhé není. Na sadraku si myslím, bychom mohli něco najít. To bude dobrý tam. Teď jdu na sadrak. Něco najdem. Jdem na sadrák. Hej, on to přežil. Já nebudu holka jak ty vole, počkej. Takže počasí je čím dál horší. Viditelnost už je za chvilku nulová. A my jsme se za den rozhodli skákat tady z téhleté
krásné... Tady z toho krásného kopečka. Let's go. A už jede. Kamo, tady ne! Juhu! Nice. Doufám, že jsi to užil. Tak jo, my vás vítáme. Samozřejmě po jaké době, Michale? Po týdnu. Ne po měsíci, ale nemáme sníhu. Vydali jsme se do Raduně, vyjeli jsme teď brutální kopec. Doufám, že mi pošlej záběr, ať to teď můžu tady vidět. Jak na mě budeme skoro mluvit, to je super. Ano. A ten výrok. Yes. A jako už máme později asi 4 hodiny. Kolik je hodin? Půl čtvrté máme, takže to znamená, že za chvilku se stmívá. Tady před náma je trail. A Michal mi ho dneska jel ukázat, protože já tady žádné traily neznám. I přesto, že jsem párkrát projet byl, ale žádné jsem tu nikdy neviděl, takže jsem zvědav, co mi ukáže. Říká, že to je nebe, takže jsem zvědav. Doufám, že to bude nejlepší trail, co jsem tento rok jel, a to jsem jich moc nejel. A jo, hele, my jdeme oblast GoPra a jedem. Let's go. Let's go. Doufám, že to mám dobře nastavené, jo. Kaž. Já si zamknu tlumič. My brzdí obě, já se budu, prosím, jenom se snažit, mi to nelítá to bahno do obličeje. Budu se snažit, let's go, jedem. Jedem! Já po dlouhé době na trailech, po dlouhé době video. Tvrdé tlumiče, ty vole. Dobré, to si mi líbí. Není tu bahno, takže já aspoň, jelikož jdu bez grilly, tak trefil jsem rukou strom. Jelikož jdu bez grilly, tak to Michal mi aspoň nebude házet bahno do očí. Mohl jsem si ho fouknout tlumiče, ale to nevadí, není to zase takový terén. Michal nezvolil optimální stopu. Fakt nádherný trail. Tady určitě v létě musíme někdy znovu. Někdo tady jel? Jo, někdo tu jo. Kámo, mega zábava, hezky. Jo. Krásný přehledný trail, jako dá se to dobře na oči. Jako věřím, že bych si dokázal jet i o dost rychle, když bych chtěl o několikáté. Tady dolů. Tu jsem mohl skočit na pařezu, nevadí. Tady doleva. To všechno. Ne, já chci ještě. Michale, já chci ještě. Kámo, mega top, akrát se bojím, že mi tu dal tady ta pičovina v tom.